27. září 1985. Byl velký, měl na tváři karnevalovou masku, dlouhý kabát. A další muž, ten třetí, se díval a dvakrát tam vystřelil. V letech 1982 až 85 rozsévala banda takzvaných brabantských zabijáků. Rozsáhlá pátrání nebyla zatím úspěšná. Pachatelé utekli ve stylu skutečného komanda. Mluvilo se o snaze CIA otřást Belgii, slabinou NATO. Mluvilo se o pokusu extrémní pravice destabilizovat stát. Mluvilo se o spoustě věcí, jako by to chtěli celé zamlžit. Máte důkazy, že to nechtěli vyřešit? Ano. Brusel o 30 let později. Skryté číslo. Je ráj blízko? Ráj existuje. Jsem tam. Komisařka Teslová, zanechte vzkaz. Lisí, zavolejte, prosím. Jsem v nákupním centru. Víc než zákon.
Le Usier o 10 dnů dříve. Běž to prověřit. Co jsem vám říkala? Uvidíme, až co výsledky. Doufám, že na nás projednou počkali. Opatrně kloužete. Tak co? Všechno sedí. Velikost lebky, chrup. A podle rozkladu těla je tam tak aspoň 30 let. Ten anonymní typ byl přesný. Ráže 12, typ Brenek. Typ munice používaný zabijáky. Je to jako jejich podpis. Asi vystřelené z brokovnice, jedna do hlavy a dvě do hrudníku. Pošli to do laboratoře. Dobře, madam. Dáš mi povolení prohledat dům Van Bolena? Víš jistě, že máme všechny důkazy? S těmi informacemi je vyřízený. Předpokládám, že jste zdroj identifikovali. Ještě ne, ale děláme na tom, pane. Takže? Hlásíme se vám živě od domu bývalého ministra Givan Bolena, kterého, jak vidíte, zatkla soudkyně Veronik Pirotová. Bývalý ministr byl obviněn v rámci vyšetřování šílených zabijáků. Připomínám, že jejich zločiny na začátku 80. let potřísnily naše zemi krví. Tak co, šlo to dobře? Mám všechno. Kdy za nimi půjdeš pro zbytek? Dnes večer, když to půjde. To ujde. Je to super. Máš zásobníky? Jo, mám všechno. Poslední od Herstama. Díky. Je to dobrý, je sama.
poslední přepadení a za týden už budeme daleko odsud. Já s tebou neuteču, Franku. Je konec. Důvěřuj mi. Co to děláš? Co? Ta flaška. Co je s ní? Dotkl se si bez rukavic, je na ní tvá DNA. Brzo se budeme muset na přepadovky oblíkat jako kosmonauti. Přijíždíme na Marsien. Jde to dobře. Za 2 minuty jsme u vás. Blížíme se. Připravte se. Perimetr zajištěn. Náraz za 50 metrů. 40, 30, 20, 10. Teď! Žádný hlouposti. Myslete na svý děti a bude to v pohodě. Ty, za ostatními! GPSka aktivní.
Zůstaňte v klidu. Brzo to skončí. Na místě. Vše v pořádku. Dobrý den. Díky. Sakra, co tam dělá? Bez prachu odsud neodjedu. Uklidněte se. Mějte. Díky. Pohyb! Honem sem! Čelem ke zdi! Běž! No, dělej! Dobrý den! Dej tam prst. Pane. Komisařka Teslová, zanechte vzkaz. Lisí, zavolejte prosím sem v nákupním centru.
koho poslouchám. Vaše pozice? Zrovna kroužíme nad justičním palácem. Po cíli ani stopy. Pozor, pozor, všem pozemním jednotkám. Kouř na jihu Bruselu. Letíme do té oblasti, přepínám. Soldat de la vieille légion, demain brandissant nos drapeaux, en vainqueur nous défilerons. Nous n'avons pas seulement des armes, mais le diable marche avec nous. Sakra, tohle mi bude chybět. Je taky. Talen nepojede? Uvidíme. Jestli změníš názor? Ne, je rozhodnuto, končím. Mám tolik prachu, že můžu začít nový život. Bez tebe to bude nuda. Klidně za mnou můžeš přijet. Tady. To ne. Ale jo, vezmi ne, si to. Ne, tohle nesam, to ne. No tak. Všechny vás ochrání. Ty mě vážně štveš. Díky. Šanci, odložte zbraně! Franku? Franku?
šanci. Tak odložte zbraně a vzdejte se. Franku, utíkej! Utíkej! Sám tu je mrtvej. Čekali na nás, někdo nás prásknul. Jak to prásknul? Cože? Ty mi prokážeš laskavost a najdeš toho zatracenýho šoféra, co ti dal tip. Ale říkám hned! Se nejde! Sám to je mrtvej, sakra, rozumíš? Teď to nejde, všude jsou policajti. Musíme pár dní počkat. Toho chlapa jsi mi dohodil ty! Nějak to uděláš a najdeš ho, jasný? Policajti na nás nenarazili jen tak náhodou. A to se mi nelíbí. Jsem na tom stejně, Franku. Přísahám, že to nechápu. Nevím, co se stalo. Přísahám. Je mou smutnou povinností oznámit vám úmrtí 8 lidí. Mezi nimi je i naše vážená kolegyně, soudkyně Veronika Pirotová. Zavražděná zločinci, kteří se chovali jako skuteční predátoři. Jednoho z nich naše jednotky již zabili, je to Santo Messina. Dobře známá firma. Policie přijala mimořádná opatření na zničení této bandy teroristů. Hezký den. Pane prokurátore, prosím, ptáme se, jestli je do toho zapojený Frank Valken, který před několika týdny uprchl z vězení. Měl k Santovi Messinovi hodně blízko. Považujete ho za podezřelého? Bez komentáře. Pane prokurátore, pane prosím. Pane prokurátore! Ahoj. Mohl bys být méně hlučný, prosím. Potřebuju cukr, všechen je až dole. Od toho jsou přece míchátka. Když to zamícháš, cukr se rozmíchá a ty nebudeš muset crkat ze dna kelímku a já nebudu muset poslouchat ten otravný zvuk. Bylo by to elegantnější.
Myslíš? Jo. Jak je ti? Příšerně. Ztratili jsme Valkena. Už je asi daleko. Ne. Chce, abychom si to mysleli. Já vím, jak ho najít. Věř mi. Připomínáme vám tuto informaci. Frank Valken, výrazná postava zdejšího podsvětí, před několika týdny uprchl z vězení a je jedním z pachatelů příšerné střelby, ke které... Co je to za blbost? Dohaj, to nejsme my. Co uděláš? Tohoto masakru prokázali tiskovou konferenci? Teď se to nehodí, Viku. Vyžádala 8 obětí, mezi nimi i soudkyni Veronik Pirotovou. Připomínám, že vyšetřovala případ takzvaných šílených zabijáků. Zabijáků, kteří se, jak se zdá, po 30... Sklenku červenýho. Mně to samo. Odkdy dává novinář informace policajtům? Dává. Spíš se o ně podělí. Byli jste se s Pirotovou blízci. Prošla jsem si její mobil. S kým se tam měla Veronik sejít? Měla se tam s někým sejít? Myslíte, že tam byla náhodou? Nevím. Na někoho čekala, to je jasné, na nějakého informátora. Máte pravdu. Její informátor se chtěl sejít na parkovišti. Identifikovali jste ho? Ještě ne. Neustále mění mobily a SIM karty. Víte, co je to dokonalá mrtvola? Cože? Myslíte, že byla její smrt nahraná? Tomu nevěříte? Nestříleli na neviny. A ti mrtví, prý jste to byli vy? To je nesmysl. Byla to past. Policajti nás hned našli, věděli to. Jinak to není možný. Ta soudkyně tam nebyla náhodou. Sakra, Franku. Co budeš dělat? Na chvilku zmizím. Tohle si od nich nenechám přišít.
od sebe! Ruce od sebe! Otoč se! Otoč se! Na kolena! Lehni si na zem! Lehnout! Roztáhni ruce! Překřížit nohy! Už mě unavuješ, Valken. Potřebuju pochopit, co se stalo. Začneme znovu? Takže. Co tě to popadlo? Proč jsi to udělal? Já s tím nic nemám. Ty s tím nic nemáš. Nevíš. Netušíš. Je to tak? To je tvá práce. Tady mluvím já a já se tě ptám, proč jsi to udělal. Ty jsi to nebyl? Dobře, ty jsi to nebyl. Tak kdo z tvý bandy střílel po lidech? Nemáme s tím nic společného. Neplýtvej mým časem, Valkene, a řekni mi, kdo střílel. Kdo zabil to děcko? To bych nikdy neudělal. Byl jsi to ty, Valkene. Jen ty a nikdo jiný, kdo byl na tom parkovišti po vyloupení banky. Ty a nikdo jiný. Já to nebyl. Přiznej to. Ale já to nebyl, sakra! Myslíš, že já jsem hloupá? Já nejsem zabiják, sakra! Nejsi zabiják? To je legrační. Balistika nám říká totiž něco jiného. První analýzy mluví jasně. Soudkyně zabila tvoje zbraň. Jak to ale vysvětlíš? Parchante. Ty parchante! Nechte nás o samotě. Je hezký takhle se potkat, jen my dva. To už se nám dlouho nepovedlo, že? Zfalšoval jsi výsledky balistiky. Já jsem Polde, Valkene, ty jsi darebák. Do průšvihu ses dostal sám. Jdu po tobě už pěkně dlouho. Dlouho. Je pravda, že už mě pěkně štvalo, že tě nemůžu chytit, to jo, přiznávám. Ale teď tě mám. 30 let? Ven už nevylezeš. Pro tvoji rodinu je to strašný. Představ si všechny ty krásné životní události, o kterých přijdeš, když tam nebudeš. Ale já tam budu. Slibuju, že tam budu. Zastoupím tě tam, kde nebudeš. Budu například na přijímání tvý dcery. A pak budu i na její svatbě. A taky budu na pohřbu tvý ženy. Prohlídku. Otočte se. Svlékněte se. Thank you.
Poslouchám vás. Jdou po mně. Kdo? Byl jste její informátor? Vy jste ji poslal na smrt na parkoviště? Ne. Někdo ji přesvědčil, že jsem to já, ale ne. Víte, kdo to je? Znáte nějaká jména? Bude tě to stát 100 000, jestli chceš něčí jméno. S Veronik šlo taky o prachy. Vyjednávali jsme spolu. 100 000 je hodně peněz. To já jsem zahrabal to tělo, co našli v lesíku u Sierre. Na příkaz ministra Van Bolena. Hele, to by mělo šéfy přesvědčit, aby prachy sehnali. Dám ti jednu indicii. Ten obr na fotce jsem já. Udali vás, pane ministře. Přestaňte zapírat. Máme všechny důkazy. Spolupracujte, nebo strávíte zbytek života ve vězení. Aho. Dobře. Jdeme. Tudy. Díky. Tak co, zlomila se ho? Děláme pokroky. Pokroky? Co to znamená, že děláme pokroky? Zlomila se ho? Děláme pokroky. Do 8 večer chci mít na stole zprávu. Nenasnažíme se. Žádný, v 8 chci zprávu. Zkusím to. Do 8 večer chci tu zprávu, mluvím snad jasně, ne? Zkusím to. Ne slova. Nezahrávej si se mnou. Mimochodem, na Valkenově případu něco nesedí. Franku. Ahoj. Mluvil jsem s Vikem.
Co chtěl? Pomoct ti utíct. Máš plán? Chtěl, abych sem pronesl mobil, ale teď to nejde. Jsou hrozně paranoidní. Podmázneš bachaře? Ne, nějak to zařídím. Dostaneš sem bouchačku? To je složitý. Tak jak to uděláme? Ne, ne, jak to uděláš ty? Mně zbývá poslední rok, jen prokazuju službu Vikovi. Valkene, návštěva. Držíš se? Proč se nechceš sejít s advokáty? Protože je to k ničemu. Jak to, že je to k ničemu? Stejně mi nemůžou pomoct. Nesouhlasím. Vysvětli to. Nechci, abys to vzdal. Musíš bojovat. Ellen, drž se od všeho dál. Už sem nechoď. Poslouchej mě. Kontaktuji Vika. Vrátím se do cely. To jsem já. Zatraceně. Ne, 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 přestaň. Ne. Dali, vysvětlím ti to. Je pozdě, dede, už je pozdě. Ne. Přestaň. Ne. Vidíš, co mě nutíš dělat, dede? Není to hezký, že? Myslíš, že se mi líbí, jak mi přátelé jeden po druhém odchází? Ne. Je mi z toho smutno.
vašich přátel. Díky. Viděl jsem ho nedávno. Byl to šofér Van Bolena, jistý Dede. Jak ten Dede umřel? Oběšený na radiátoru. Sebevražda? Nedělali pitvu, tělo zmizelo. Jak to zmizelo? Někdo dal příkaz ke spopelnění bez provedení pitvy. Kdo dal příkaz? Komisař Bouvy. Proč se šéf soudní policie zabývá sebevraždou? Žádný soudce. Žádný informátor, udavač. Někomu se skvěle povedlo zamést stopy. Ty tvoje konspirace moc dobře znám. Chci důkazy. Dede mi dal tuhle fotku. Pokud můžu věřit jeho slovům, byl součástí bandy šílených zabijáků v 85. Pokračuj. Ti lidi jsou infiltrovaní ve všech sférách státu. Mají moc, kterou si chtějí udržet. Strach je radikální prostředek pro manipulaci s médií a pro přijetí represivních zákonů. Pomoz mi. Potřebuju s Bouvym pomoct. Ty jediná k tomu máš přístup. Komisař Bouvy mě požádal, abych mu odešel. Bez mého souhlasu nedělej nic. Rozumíš? Běž domů, chci být sama. Večer, madam. Jdu za panem Lemouanem. Máš tady návštěvu.
Poslouchám vás. Fotka je z 85. Jsou na ní tři členové šílených zabijáků. Podívejte se tady, vedle obra. Sledujte hlavně tetování. Stejné má Buvy, jsem si tím jistá, je úplně stejné. Pane prokurátore, jsem si jistá, že byl Buvy jedním ze šílených zabijáků. Nemůžeme učinit tak závažné obvinění s tak málo důkazy. Klidně to může být fotomontáž. Buvy zmanipuloval vyšetřování sebevraždy ministrova šoféra. Prosím? Informátora, který udal Bolena soudkyni Pirotové. Jistrý André Bouchard, řečený Dede, býval ministrův šofér. Vím jistě, že byl Dede součástí bandy šílených zabijáků. A že je Buvy zapletený do vraždy soudkyně Pirotové. Tohle je hrozné. Poslyšte. Tohle vyšetřování povedete v nejvyšším utajení. Hlášení podávejte jen mně. Nic z toho se nesmí dostat ven. Jistě. Můžete se spolehnout. A opatrně. Hezký večer. Ustupte! Ani hnout! Tohle je přesvědčí. Ani hnout, ustup! Zpátky! Stojte! Otevři! Otevři ty dveře! Co to děláš? Počkej a uvidíš.
Přestaňte! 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 Přestaň! Ty, pojď sem! Pojď sem! Kde je ministr? Tak fajn. Pojď sem. Pomoz mu. S ministrem jako rukojmím se neodváží střílet. Megafon. Dopředu. Deštník! Tady, vezmi ho! Otevři ho! Dělej! Pomalu! Počkej, počkej! Dělej! Otevři ho! Otevři! Jaký máš plán? Zaútočíme. Ti šmejdi se odsud nesmí dostat živí. Tahle dáma se necítí dobře, Bovi. Chceš si to s ní vyměnit? Musíme zavolat prokurátora. Ne! Bovi, na co čekáš? Až ti vyrostou koule? Na to není čas. Ty mě fakt štveš, sakra. Počkej, ty slova. Co to děláš? Ty slova! Ty slova! Velký problém. Ano, pane prokurátore. Ano. Teď uvidíme, jakou má ten váš ministr cenu. Poslouchejte! Nechte je projet, rozumíte? Nestřílet! Opakuju, nestřílet, nechte je projet! To tam dole. Uvolněte cestu, nechte je projet. Ustupte, ustupte, stáhněte se. Kurva, zatracená práce. Co jsi to udělal? Smrkl se mi prst, byla to nehoda. Budeme pro toho šmejda brečet, ne? Rychleji! V tunelu vyměníme auto. Rychleji!
Přestaň to. Už tam budem. Já jsem Heisel Franku. Buvi. Neplácej hlouposti, dostanem ti z toho. Buvi. Já zradil jsem tě. Já mrzí mě to. Zastav! Zastav! Uklidni se. Já vím, že soudkyni nezabil. Ani ty lidi na parkovišti. Já chci Buvyho hlavu. Ale uděláme to po mým. Bude to pro oba výhodný. Tebe já nechci. Jsem hrozný hůl. To si nemohl vědět. Od začátku tahá za provázky ten kreten Buvy. Já to nechápu. Když anonym udal Van Bolena, zorganizoval vraždu soudkyně. A využil tebe. Fakt si myslíš, že Vic zabil ministra omylem?
Ani mě Buvy nestřelil omylem. A co? Kam ti měříš? Stojíme na stejné straně, Valkene. Ne, počkej tady. Zůstaň tady. Hned jsem tu. Co tady děláš? Tady tudy, okolo. Ty běž rovně. Pustně! Ani hnout, nebo ti jednou vrazím. Dej mi svoji bouchačku. Zklamala jsi mě, Teslava. Varoval jsem tě, že si nemáš zahrávat. Jdi se bodnout! Víš ty co? Skončíš jako ta podělaná soudkyně. A narafičíš to jako nehodu? Jako u ministra a ostatních? Přesně tak. A jsem na to pořádně pyšný. Je mi z tebe naplití. Do téhle sračky ses dostala sama, Teslova. Opravdu jsi myslela, že prokurátor pomůže? Jde se vyspat, Buvy. A Valken? No? Kde je Valken? Je sama. Zdrhnul vám. Stejně nás zajímá ona. A Valken toho má na triku tolik, že si může vykládat, co chce. Víš, co je tohle? To je GPS lokátor. Dali jsme je svikem do všech zbraní dodaných gengu. Tak jsme Valkena od začátku sledovali. Ten Vik byl dobrý práskač. Škoda, že jsem se ho musel zbavit. Jak jste jen mohl? Jak jste mohl nechat zabít všechny ty nevinný? Vy nemáte ani tušení o rozsahu toho problému, slečno Teslová. Někdy musíte páchat zlo, abyste vyhrála. Vy jste se totálně pomátli. Bůj, víte, co teď musíte udělat? Já. Dojdi pro auto. Tak běž. Nesahej na mě! Nesahej na mě! Otevři kufr. Neblázni, Buvy. Otevři kufr. Thank you.
tady. To je od Teslovy. Je tam všechno. Vy to pochopíte. J'en ai qu'une, j'vis comme dans Koh-Lanta. 7000 euros, ça va un gosse, une meuf, une Chevrolet. Trop charbonné, une ville, un vélo de ville, trop sous contrat. S'lever à 6 du mat, ensuite déposer le fiston. Qui dit quand il grandira, profitera de tous mes pistons. Routine hebdomadaire, donc obligé de prendre des congés. Une vie tellement robotisée que j'ai déjà dans quoi dépenser. C'est crédit immobilier, minerval, université, collier de perles, des Champs-Élysées. Pour nos 10 ans de mariage, sous deux nanana. J'peux pas de ça, perdre des sous pour des paires de seins. Être père, mari, bosse d'une PME, toucher 6200. Pour certains, c'est le paradis, moi j'veux pas refaire des vies. J'veux vivre un truc inédit, genre 50 Jay-Z, P. Diddy, ouais. J'suis fatigué, leur vision de la réalité. 25 ans dans l'humanité, sans aucune humanité. Et je pense que si la vie ne me donne pas tout ce que je lui demande, j'passerai par la violence. Qu'importe les crimes, en victime et innocente, dans la vie chacun sa chance. Dans l'oubli, loin des bruits des girons, par caméra de surveillance. Moi qui ne fais la surveillance. Qu'il sera libre, mais la vraie prison se trouve dehors. Proche des coffres forts, mon âme sort dans un kilo de shit. Quand la vie baisse, y'a pas de pilule. On en des yeux prêts à cellule. Ce rap de merde n'a plus de vivre. Mais j'suis là, j'fais que niquer les mères. A force, j'sais plus quoi faire. Ça, j'n'ai qu'à tente de varicelle. Donc j'ai d'amour que sur ses lèvres. Vrai négro vivra ses rêves. Et cela forever. T'étais là, mais j't'ai pas vu. Un peu comme ta carrière. On manque demain plus ce qu'hier. Les traites sont pas que négrières. Ils promettent le paradis avec une peine en main. Je t'aime aujourd'hui pour une histoire sans lendemain. On est ce qu'on a parce qu'on a eu. Donc je donne le mien pour prendre le tien. Si je prends les vôtres, c'est pour les miens. Amour. Et je pense que si la vie ne me donne pas tout ce que je lui demande, je passerai par la violence. Qu'importe les crimes, en victime et innocente, dans la vie chacun sa chance. Dans l'oubli, loin des bruits des girons, par caméra de surveillance. Moi qui ne fais la surveillance. Tiens,